Vážení spoluobčané, milí přátelé, vítejte u dalšího dílu vysílání Zeptejte se na radnici. I dnes velmi rád odpovím na vaše dotazy. První dotaz. Pane starosto, nepřemýšleli jste o trvalém zákazu vjezdu motorových vozidel na hráz u sportovního okruhu Zámiš? Nemalá část vozovky pro vozidla je součástí právě tohoto okruhu a hlavně pro inline bruslaře se jedná o nebezpečné situace. Pokud v určité rychlosti bruslař vjede na vozovku, je obtížné před automobilem zabrzdit. Ano, o tom jsem uvažoval jako hned o první věci při realizaci tohoto okruhu, a to přesně z těch důvodů, které popisujete. Na druhou stranu musíme říct, že je zde i pohyb dopravní obsluhy jak těch polí, tak těch majitelů zahrad. Z toho důvodu není ten úplný zákaz pro všechny realizován s tím, že jsme čekali na samotný provoz a musím říct, že doposud nebyly hlášeny žádné problémy s nějakým nadměrným výskytem motorových vozidel na této vozovce s výjimkou právě těch, kteří obsluhují zahrady, případně pole, a je potřeba, aby všichni účastníci na tomto místě dbali opatrnosti, to znamená i ti inlinisté, když tam najíždí, tak se musí rozhlédnout, jakým způsobem to tam zrovna aktuálně vypadá. Není to nejšťastnější řešení, na druhou stranu jiná varianta vedení toho okruhu bohužel nebyla průchozí. Další dotazy. S příchodem jarních dní se na vás obracím s několika dotazy ohledně venkovních aktivit. Jak to vypadá s výstavbou pump tracku u sportovního okruhu Zámiš? Neuvažujete o stavbě single tracku v okolí Třebíče? Kdy bude zahájena výstavba cyklostezky Třebíč Vladislav? Tak, co se týče pump tracku u sportovního okruhu Zámiš, aktuálně se zpracovává studie nejenom na pump track, ale i na bike park a další rozšíření sportovních aktivit u tohoto okruhu. Po ní budou následovat další stupně projektové dokumentace a cílem je zahájit realizaci. Můj odhad je, že možná už na konci příštího roku, to znamená roku 2023. Neuvažujete o výstavbě single tracku v okolí Třebíče? O tom se uvažuje dlouhodobě. Už za mnou bylo dokonce i několik spolků a jednotlivců s tím, že rádi přijdou s nějakým konkrétním návrhem. Musím říct, že do této fáze se nic konkrétního neobjevilo. Podle mých informací to vždy naráží na majetkové problémy právě s výskytem místa, kde by to mělo probíhat. Ale single track by Třebíči a okolí určitě slušel. A co se týče cyklostezky Třebíč Vladislav, já jako většině optimista věřím, že v roce 2023 bude výstavba zahájena. Aktuálně probíhá projektová dokumentace pro stavební povolení. Další dotazy. Rád bych se zeptal, proč se na horní straně rekonstruovaného náměstí neřešily alespoň ve dvou místech prodloužené nájezdy přes schody pro invalidy, cyklisty, vedoucí kolo nebo ostatní občany, kteří mají problémy se schody. Je řešena i šachta pro vánoční strom? Tak šachta pro vánoční strom je samozřejmě připravena na novém náměstí, nebo bude připravena. Stejně tak je řešen přístup pro invalidy či cyklisty z horní strany a je to ve dvou místech, vždycky na začátku a na konci té pobytové plochy. A ten přístup je řešen samozřejmě i pro nevidomé, tak aby to splňovalo všechny podmínky 21. století. Realizovat tenhle přístup v místě, kde jsou schody, je nereálné, a to především z toho důvodu, že tam je velký výškový rozdíl a ta rampa, která by tam musela vzniknout, by byla velmi dlouhá a vůbec by esteticky do toho náměstí nepasovala a rozbila by tu pobytovou plochu. To znamená, z toho důvodu to tam není možné realizovat. Další dotaz. Prosím o aktualizaci webových stránek Městského kulturního střediska, konkrétně Třebíčského kulturního léta 2022. Kulturní léto 2020 prezentované na webu není opravdu aktuální. Předal jsem tuto informaci Městskému kulturnímu středisku. Je potřeba říct, že aktuálně se připravuje program na Třebíčské kulturní léto roku 2022 a jak bývá dobrým zvykem vždy na webových stránkách, je poslední verze toho, co proběhlo. V roce 2021 díky covidu Třebíčské kulturní léto nemohlo být a bylo naposled v roce 2020, proto tam teď aktuálně je to, co proběhlo jako poslední. Podle informací, které mám, tak v nejbližší době bude zveřejněn program na rok 2022. Do té doby nemá cenu tam dávat nic jako mezi krok. Dobrý den, chci se zeptat, zda se plánuje udělat něco s popelnicemi u hlavní pošty. Je nechutné se stále dívat, jak je kolem nich nepořádek.
S tím naprosto souhlasím a nejenom u popelnic kolem pošty, už jsem o tom několikrát mluvil, ale je potřeba říct, že ten nepořádek u těch popelnic dělají lidé, kteří tam chodí vyhazovat ty odpadky, respektive tříděný odpad. A je to o odpovědnosti každého z nás, každého jedince. My samozřejmě trpělivě dál budeme ten nepořádek uklízet, hledáme i jiná místa, kam ty popelnice umístit a samozřejmě chystáme i velkou kampaň, která by na toto měla upozorňovat a u některých míst na tříděný odpad jsou i kamerové body, takže budeme zveřejňovat záběry těch lidí, kteří to tam prostě pohazují. To je asi jediný krok, který teď můžeme udělat, protože pokud se každý jedinec nechytne sám za nos, ten, kdo dělá ten nepořádek, tak je to nekonečný boj s hloupostí a leností některých lidí. Další informace. Pane starosto, co říkáte na včerejší vyhlášení tendru na jadernou elektrárnu Dukovany, respektive stavbu 5. bloku? Tak co bych na to říkal? Já z toho mám obrovskou radost. Čekali jsme na to dlouho. Je to výsledkem usilovné práce mnoha organizací. Já jsem velmi rád, že tato vláda našla odvahu a ten tender vyhlásila. Já v tom vidím obrovské množství příležitostí pro město Třebíč, pro jeho rozvoj, pro rozvoj infrastruktury, pro pracovní příležitosti, high-tech technologie, které v rámci Dukovan budou a podobně. A samozřejmě pro naše město je s tím spojená i velká naděje na to, že by mohl být vybudován obchvat města, což je něco, co z hlediska dopravní infrastruktury potřebujeme. Pevně věřím, že si to neskazíme sami, protože největší riziko teď aktuálně je v našich vlastních procesech naší legislativy, kdy, jak víte, jsou jedinci a spolky, kteří se tomu snaží házet klacky pod nohy a byla by strašná škoda o tuto příležitost přijít. A já jsem moc rád, že náš jaderný region bude pokračovat. Poslední informace, které mám, jsou tradičně informace v těchto dnech o nehezkém tématu a to je válka na Ukrajině. Myslel jsem si, že při dalším vysílání už bude uzavřena nějaká mírová dohoda, ale to běsnění toho pomateného člověka z Ruska, omlouvám se, že to takto musím říct, ale jinak to na mě nepůsobí, stále bohužel pokračuje. Já jsem velmi hrdý na ukrajinský lid, jakým způsobem brání svoji svobodu a myslím si, že ukazuje cestu celému západnímu světu, jakým způsobem se o tyto hodnoty má bojovat. A svým způsobem i ten západ sjednotil. Já pevně věřím, že se to podaří co nejrychleji vyřešit a zastavit to neuvěřitelné běsnění a masakrování i civilistů, dětí a všech ostatních. Je to něco hrozného. Co se týče samotného města, my nadále velmi intenzivně Ukrajinu podporujeme. Odjel konvoj s materiálovou pomocí do našeho partnerského města Rachivu. Jsme nadále v kontaktu s Rachivem. Aktuálně jsme zprostředkovali ubytování pro 117 Ukrajinců v rámci Třebíče či okolí. Do našich škol, mateřských i základních, už chodí první ukrajinské děti. Naši zdravotníci, a těm bych chtěl také poděkovat, provádí ošetřování uprchlíků, kteří tady jsou. Pracujeme a spolupracujeme velmi úzce s úřadem práce, kde v nejbližších hodinách budou zveřejněny nabídky jednotlivých firem, které poptávají různé pracovní pozice, tak aby ti uprchlíci, kteří byli nuceni sem k nám přijít, měli možnost i pracovního uplatnění a mnoho dalších věcí. Na tomto místě patří poděkování všem, ať už spolkům, skupinám, jednotlivcům, za to, jakým způsobem se k tomu postavili. Opravdu jsem na vás, na všechny hrdý a jsem moc rád, že jako národ ukazujeme tu naši hezkou stránku. Pevně věřím, že nám to vydrží. Děkuji vám za pozornost, přeji vám krásné slunné dny a mějte stálý úsměv na rtu.